hezky vypadá po té výluce tady. Ty kule všechny budou pryč. Tady nebudou. No, tady vlastně to ty 4. Ty 4 první. No, ty první 4 už no, a tam se bude výjíždět na tu poslední. To je věc, no. Ty ostatní veteráni. Já jsem koukal, že tady za křižovatkou už na těch hlavních jsou vydaný šrouby všechny. Všechno bylo super, no. Tam se nebude jezdit nějaký den, no. No, koukal jsem měsíc tam. No. Od pondělka, no. No. No, to je akorát zítra na to, že rekonstrukci. A... Tady budou samovraty, tady nebudou díky. To všechno vytrávají ty kříže a to všechno bude normálně. Ještě, že mám takových videí srát. Ta celá kolej bude pryč vlastně, tady nebude, když vlastně bude přijíždět po tutej. To nevím, to teď tadyhle vyhnou, ten kolej. To oni asi nějak napojí prostě no, tutu a tam se... Už je veteráno vlastně, to ta kolej už je vlastně za to přejezdem, už je veterána. No, já jsem koukal. Oni půjdou, tuhle půjde celá pryč a vlastně se bude napojovat do prostředí. Jo, bude na napojení. Jak udělali důležitou zastávku. Museli, protože tady ráno jezdíme do Jorgíny a tady odsaď jde zpátky, jo. A když tady vzniká vlak, tak tady musí být dopravna. Jinak by na této věci nemohl vzniknout vlak, jo. Takže tady vlastně přijdeme do Jorgíny, jedna se vyvěsí do zpátky a druhá to já vím, já vždycky kolem ty 6 jezdím do práce, tak právě vím, že vidím. A odpoledne sem jezdí to kvarto na posilu, jo. Když teďko snad bude jezdit až do Stupna, od Černa. No ono, já jsem koukal, že jak je ta Líšná Horomyslice, jak bude teďka nová zastávka řešenej, tak tam budou stavit jen 2 vlaky tam u fabriky. Nevím, já jsem koukal, že tam má většina vlaků, tam má psáno, že zastavuje do odvolání až na 2. Právě na tu raní. No, já vím, jenom, že teďko se bylo nějaké jednání a když český starosta, že bude tu zastávku dole nechce počkat. Takže otázka je, co bude, jo. Aha. V řádu to sice je napsané takhle, ale tady se neví, jo. To nevím, no já vím, že právě... No, to uvidíme, no. Ale v každém případě má od Vánoc mají jezdit vlaky každou hodinu. Takže křižování buď ve Stupně nebo tady v Krastu. Každou hodinu, to je novinka. Přes den, jo. No, ve všední dny, teda. Já jsem si říkal... No, že je frekvence velká, kde jezdí hodně lidí, no. Takže je frekvence velká, takže zruší, budou mít další autobusy, že prý to kraj dotovat nebude. A bude dotovat reálu a reál bude jezdit každou hodinu. To mluví, to jsem nevěděl, já vím, že právě, že jsem docela překvapený jsem byl, že těch lidí to neodradilo, že se jezdí do Lipovic. Ještě víc, to nemusí dostupovat. Nemusí v Krástu čekat v zimě, většinou měl zpoždění od jeho Kycela a takhle vsednuli na vlak a dojedu až do Plzně. No ono už,
je to jenom o 2 kilometry dál. Ono už loni vlastně se jezdilo při Zastávku, ale taky rovnou do Plzně. Jezdí hodně lidí. A to je dobrý, no. Tam koukali most, tak vyčistili. Vyčistili, to je jako nové. Akorát Vidí to, no, tady to dělali tadyhle začali dělat přejezdy, ty dva budou dělat všechno, takže tady nebude tu ta pomalá, zbytečná. Tady bude 60 normálně. A já jsem myslel, že i to, že i jako ve vsi, že budou dělat nové, nebo dělat cikátka, ono to vypadá, že ne. U vás v Čapuli, tam je to v druhé fázi, tam je měl být taky. Taky jo. No tak tam je to hodně takový. Ale to nepřeletí hodně. No ale teď to dělají tu ty dva. Teď budou dělat ten a ten hlavní. Bude to na jeden přejezdník, takže vlastně je to, tady když namáčku, tak už bude blikat ten druhý. No, ale je to jak tam srazila ta párovka tam to. No jo, tak škoda, tak co můžu dělat. Já jsem říkal, škoda, že jsem netočil o pár metrů dál, že já jsem točil doma v zahradě, ne? To jsem říkal, to bylo hezký, jo. Tak přece jenom jako těch záznam je sice pár je, ale s párovkou ještě ne. No, to bylo hezký záběr, no. No, takže tady byla mezi 60, takže já se vlastně na mostě rozjedu a pofičím až sem, takže tady to sebe o 2 minuty rychlejší. No. Oni chtějí kvůli času všechno, no, protože aby to bylo co nejrychlejší. No. Ale to je novinka, že každou hodinu, jsem zvědavej. Dneska se zpracovaný grafik, já ho neviděl teda ještě, ale hlavně kdo ho bude vozit, nemáme lidi, nejsou lidi, nejsou mašiny, to by mě zajímalo, že to chtějí vozit, no. Nevím, nedokážu si to představit, ale tady musím zastavit, tady budu vystupovat s těma velema, jsou bývalí kolegové. No takhle, že slunce za náma má pěkný obraz. To jo, no, budeš tam mít tady zvuk, to mluvení tam budeš mít to. A nevadí, aspoň se dozví nějaký nové informace. Tady rozuje nesmysly. Příští stanice Pšenice, zastávka. No, jsme tu se dělali. No, to je to přeskočilo o jednu zastávku, no, to občas dělá, no. A to možná dotáhnu k přejezdu, pak jenom upadnu a vyběhnu. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. No, když těch zmáčků nechce vystupovat, ale... Označovači, nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte označovači, nebo si jízdenku... Mě teďka nedávno překvapilo, že mi to paní řekla, že už je dopravka na znamení. Jo. Já jsem byl zvyklý, loni se jezdilo, že se mají stavilo. Jo, dopravka je na znamení, no. Všechny zastávky jsou na znamení, kromě těch Lukačových. Takže kromě Jipovic a Sudna, tak jsou všechny na znamení. A krásu zastávky směrem zpátky, jo. Ale tam musí dát stavovat. Předem zakoupenou jízdenku označte označovači, nebo si jízdenku zakupte